Malá holka s velkými sny. Milý Deníčku, jak budu velká, koupím si tohle auto, ale obrovský. O 10 let později se sny stávají skutečností. No ahoj tati. Ahoj. Už mám to nový auto. Fakt? No je krásný. Hlavně si nezapomeň zajet na preventivní kontrolu technického stavu Okay. auta. Ať máš jistotu. Tak jo, tak já tam zajedu. Děkuju moc, ahoj. Čau. Ahoj. I ty chceš mít jistotu, že je tvé auto naprosto v pořádku? Navštiv Darokar Zlín.